Po třetím gólu Bohemky mi přišlo, že se pan Klusáček ani moc neradoval. Byla to spíš úleva? Tak ještě furt jsme zase čekali, jestli bude platit, nebude platit, a my jsme to utkání mohli rozhodnout dřív. Vlastně tam na začátku druhý půle, kdyby dal Honza Vondra na 3-0, tak si myslím, že to utkání bychom v klidu dohráli, ale takhle to byly znovu nervy. Jakou radost vám udělali střídající hráči? Povedlo se prostě už potom tu hru trošku sklidnit, navíc Matěj dal i ten třetí gól, takže pomohli tomu. Zeptám se na Ibrahima Kejtu, který dnes hrál ve dvojici s Davidem Puškáčem. Kromě toho, že dal gól, tak si myslím, že byl velice platný v osobních soubojích, což byla věc, kterou vy jste mu dříve trošičku vyčítal, že je v této disciplíně trošku slabší. Tak on měl problém ten míč dostat pod kontrolu, teď už si trošku se zadaptoval na tohle a v té dvojici s Davidem jsou silní, my jsme o tom mluvili vlastně před zápasem, oni se dobře doplňují, že David je schopný hrát až úplně z toho hrotu, Ibrahim si to místo trošku hledá a má výborný prostě to, že zakryje balón a dovolí si jeden na jednoho. Vy jste poměrně často úkoloval, hlavně v prvním poločase, Jana Kovaříka. Týkalo se to individuálních pokynů pro něj, nebo se musel dostávat do hry? Tak spíš individuálních věcí, protože Honza vlastně nastoupil zhruba po nějakých 6-8 týdnech a samozřejmě, i když to je zkušený hráč, tak malinko, to je složitější. Napadá mě jediné negativum. Pořád máte na kontě pouze 1-0. Není to málo? No tak dneska to tolik až nemrzí tím, že prostě pro nás dneska byly důležité 3 body, které se nám povedly, tak abychom se dostali do toho středu tabulky. Ono to vypadá hrozivě, ale v tabulce pravdy jsme stále -3, protože jsme vlastně hráli pořád venku, takže doufám, že se do té střední skupiny dostaneme. Ten gól nebyl přeci jen z kategorie těch lacinějších? My jsme zase začali hrozně bláznit, tam těch 20 minut na úvod druhé půle bylo hrozně hektické, ztráty, breaky, soupeře, to není možný zásahu, kdy vedeme 2-0. Já vám děkuji. Tak jo, díky taky. Na shledanou.